Pání na hrací ploše. Foldina. Suchopárek. To je hokejový zámek, tam by měl být rada, ne. Ano, ještě zasáhl míč na hrací ploše. Autové vazování. Picel. A Švec. Ano, 3/4 minutka nad normální hrací dobu už uplynula. Stále se pokračuje ve hře Němec. Divákům se to samozřejmě nelíbí, protože drtivá většina z nich fandí slovácké Slávy. A v tuto chvíli rozhodčí Václav Korandl ukončil první poločas. Za velice překvapivého stavu, protože slovácká Slávie Uherské Hradiště vede na Duklou Praha ve finále Českého poháru 2-1. Přijďte se podívat za čtvrt hodinku, jak se to bude vyvíjet dál. Takže ještě tam Petr Kment se snaží připravit nějaký aktuální rozhovůrek, než se s vámi úplně rozloučíme, ano, takže mu předáváme slovo. Petr Ježek v dresu Slušovic i Uherského Hradiště dal hodně pěkných gólů, ale nebyl ten dnešní mazácký ligovému brankáři Novákovi vůbec nejhezčí? Tak nejhezčí to nevím, ale podle mě byl určitě pro mě nejdůležitější. Vy to myslíte opravdu vážně, jak je vidět? Jaké šance si teď v poločase za stavu 2-1 dáváte? Důležitý bude nedostat brzo góla. A pak už se uvidí, snad to nějak dohrajeme. Aby nebylo dobrý výsledek, aby jsme hráli, no. Je to na nás dost. Kde jste vzali odvahu hrát vysloveně otevřený fotbal? Všichni se obávali z vaší strany tak trochu zanděura. Tak odvahu. Jinak nemůžeme dát výsledek. Když nebudeme útočit, tak góla nikdy nedáme. No a já si myslím, že jedině, když dáme góly, tak můžeme dát výsledek a pak možná z toho bude ta senzace. Ve druhé části prvního poločasu po gólu jste dost dlouho kulhal, proč? A to no ani nevím, možná jestli někdo ze spoluhráčů mě nakopl tam, nebo nevím. No, nic vážného to nebylo. Je to souboj, nebo... Děkuji pěkně za rozhovor, nebudu vám krátit dál odpočinek a vás, milí televizní diváci, zvu po poločasu znovu na Hodonínský stadion. Hraje se tady pěkný fotbal. Takže znovu se vám hlásíme z Hodonína, kde za malou chvíli začne druhý poločas finálového utkání Českého poháru v Kopané mezi slováckou Slávií Uherské Hradiště a Duklou Praha. Stav je zatím po prvním poločase velice překvapivý. Celek druhé České národní fotbalové ligy vede 2-1, ale my budeme za chviličku svědky také takové malé slavnostní události, kdy budou odměněni dva nejlepší střelci výkonnostní Kopané za uplynulou sezonu 88-89. Tam odprava vidíte Jaroslava Kopeckého, člena výkonného výboru Českého fotbalového svazu, inženýra Chvalovského předsedu, je tam i doktor Václav Jíra, prezident Československé fotbalové asociace, a Armin Kozely, který je sponzorem dnešního utkání. To je spolumajitel firmy Landesmann z Vídně, ten muž úplně vlevo. A těmi odměněnými budou
Josef Vinč z autoškody Mladá Boleslav, nejlepší střelec první české národní fotbalové ligy v loňském ročníku. Teď už hraje Bohemians, to asi dobře víte. A v nepřítomnosti dostal cenu Jaroslav Pazdera z Uranových dolů Příbram, který dal v druhé české národní fotbalové lize 21 branek. Takže tady vidíme Josefa Vinče a inženýra Chvalovského. My máme připravený rozhovor se sponzorem dnešního utkání, panem Arminem Kozelým, ale ještě předtím, než se dostane až sem na komentátorské stanoviště, tak bychom si mohli pustit, pokud můžeme, branky z prvního poločasu. Ano, takže to je situace těsně po první brance utkání ve třetí minutě. To byl Pavel Korejčík, který dostal Duklu do vedení po centru Pavla Hapala. Tady na druhé straně udělal Radoslav Látal obrovskou chybu a Miroslav Takáč vyrovnal o 7 minut později na 1-1. To bylo první překvapení. A to další přišlo v 31. minutě, kdy takhle Zdeněk Lorenc ideálně po individuální akci uvolnil svého spoluhráče Petra Ješka a ten dal druhou branku svého celku a stanovil zatím překvapivý výsledek tohoto utkání na 2-1. Rozhodčí už pomalu přivádí na hrací plochu aktéry tohoto utkání. Já ale čekám, jestli sem na komentátorské stanoviště přijde pan Armin Kozely, se kterým je domluvený rozhovor. Tady je trenér Ladislav Jánský, kterému se určitě ani nesnilo před zahájením letošního soutěžního ročníku českého poháru, že bude vést své mužstvo až ve finále a že po prvním poločase tohoto finále jeho celek povede nad favorizovaným prvoligovým celkem o jednu branku 2-1. Samozřejmě to může být všechno úplně jinak po 90 minutách. Já teď vítám na komentátorském stanovišti pana Armina Kozelyho a velice stručně ho vyspovídám. Takže první otázka, zeptám se ho, jak se mu líbí dnešní zápas. How did you like today's match, Mr. Kozely? I appreciate it's very, very nice match. You see really that the people don't fight only with their power, they fight also with their heart. Jasně, panu Kozelymu se dnešní zápas velice líbí, je překvapený. Je to nejenom boj síly, ale i kvalitní kopaná. Druhá otázka bude, proč mezinárodní firma jako jeho sponzoruje takovouhle národní soutěž? Why your international company is a sponsor of this national competition? The first reason is that we really would like to express how much we appreciate the new political development in your country. And we want to contribute to help you to continue this way. The second reason is that a very good friend of me is Mr. President Chvalovský, and he asked me to help him, and if a friend asks you, you have to help him. The third reason is that we really are expecting within the next months a new law which opens the Czechoslovakian market to the international markets, and we want to be the first in this market, and we want to come much closer to our old and new partners. Takže pan Kozely uvedl zhruba tři důvody. Ten první, že to má být výraz vlastně úcty k nové politice v našem státu. Druhý důvod je ten, že je velkým obchodním přítelem s prezidentem Českého fotbalového svazu panem inženýrem Chvalovským. A třetí důvod takový obchodní, že věří, že v našem státě se vytvoří podmínky k tomu, že by se mohla obchodní spolupráce jeho firmy s československými podniky dále rozšiřovat. Třetí otázka na pana Kozelyho bude taková, jaká je činnost jeho společnosti. What is the activity of your company? We are specially a trading company in meat, live animals and meat products. But within the last years we founded some daughter companies like Landesmann Transtrade, which is special partners for compensation and cooperation business. In this company you can find all agricultural products as electronics, textile and so on. And the third company which we founded is IGT. This is an international company
with an Italian engineering partner and an Italian bank, and we want to offer to international markets our services. Takže firma Landesmann je mezinárodní obchodní společnost, která obchoduje především s masem, dobytkem, tukovými a masnými výrobky. Má ale i takzvanou dceřinou společnost, kterou je Landesmann Trans Trade, specializovaná na kompenzační a kooperační obchody se zemědělskými a potravinářskými produkty, ale i s elektronikou, textilem, stroji a podobně, a pro řešení finančních problémů provozuje spolu s italskými partnery firmu ICT. A ještě, než se budeme věnovat úplně fotbalu, poslední otázka, jestli předpokládá tato firma, že bude podporovat náš sport a fotbalový svaz i v budoucnu. Do you suppose to continue of supporting of Czech Football Association? For our friends, we will always have an open ear and an open heart. Takže samozřejmě pan Kozely říká, že i v budoucnu s tím počítá a že problémy jeho přátel jsou i jeho starostmi i problémy, takže náš český fotbal se může těšit i na spolupráci v budoucnu. Thank you very much. I thank you. Takže to byl rozhovor se sponzorem dnešního utkání a mezi tím se nic podstatného na hrací ploše neudálo, takže věřme, že náš rozhovor vás příliš nerušil, teď už se budeme moci v klidu věnovat hře. Günter Bittengl se tam už dostával do šance. Nakonec to byl kdo jiný než Jiří Plašár, nejzkušenější fotbalista zadních řad slovácké Slávie. Teď trošku přifilmoval podle rozhodčího Krondla svůj pád. Běží nám už 50. minuta utkání a slovácká Slávia Uherské Hradiště stále vede nad pražskou Duklou 2-1 a to je velmi překvapivý výsledek. To byl Kučera, který v prvním poločase vystřídal zraněného inženýra Kadlčka. Atmosféra výborná tady na stadionu v Hodoníně. Počasí není ideální, je trochu zima, ale hráčům by to vadit nemělo, protože ti se mohou na rozdíl od diváků i od nás, televizních pracovníků, zahřát. Tam si Rada pomáhal rukou v souboji s Takáčem. Pak tam následoval další souboj dvou čtyřek, Látala s Takáčem. Už Dukla rozehrála, Suchopárek, Bažan. Ježek. Picl, Foldina, ale to bylo zbrklé a nepřesné. Jak ubíhá čas, tak stoupá nadšení diváků, je to pochopitelné, protože přestože fanoušci doufali, tak asi málo kdo z nich věřil. A teď se pomaličku, polehonku začíná jich se naplňovat. Samozřejmě do konce utkání ještě hodně času. Dukla je nepoměrně zkušenějším mužstvem, vždyť má ve svých řadách i fotbalisty s reprezentačními starty. Rollins výborně vysunul Takáče. Šance pro Ježka. Neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. Petr Ježek dává druhý gol tohoto utkání. Nadšení hráčů slovácké Slávie nemá mezí. To určitě nečekali ani oni ve svých nejsmělejších snech. Ještě jednou se podívejte. Takáč tu útočnou akci zabrzdil. Obrana Dukly byla trochu nekoncentrovaná. Látal znovu udělal chybičku, míč se dostal k Ježkovi a ten ho nádherně trefil. Z úhlu Novák o zlomek sekundy později zareagoval, než měl. A slovácká Slávy Uherské Hradiště, vidíte, jak se diváci radují, vede nad Dukou 3-1 a upřímně řečeno, v tom zbývajícím čase necelých 38 minut zbývá Dukle na to, aby alespoň vyrovnala a vynutila si prodloužení a to bude hodně těžké. Slyšíte asi sami, diváci skandují ještě jeden. Šuranský fauloval Hapala.
rozhodčí Krondl tuší, že by to v uvozovkách svaté nadšení slovácké Slávie mohlo přihodit některé zbytečné zákroky. No, zdá se mi, že hráči v bílých dresech se dostávají do správného fotbalového tranzu a jejich bojovnost. O přestávce jsem mluvil se zde přítomnými fotbalovými experty a trenéry. Je tady například Ivan Kopecký, je tady František Cipro, je tady doktor Václav Víra, toho jste konec konců viděli, a mnozí další, a ti hovořili jednoznačně 100% rozdíl v nasazení a bojovnosti. Dukla je očividně lepší, fotbalovější, ovšem pozor na spolupráci Pitzela s Němcem. A zase chyběl ten pověstný krůček Němcovi, dříve tam byl Jiří Plašar. Za to hráči Uherského Hradiště hrají se srdcem na dlani a zatím se jim to více než 100% vyplácí. Foldina. Chystá se střídání, u postranní čáry se rozcvičuje Pavel Karov s číslem 16. Uvidíme, koho nahradí na hrací ploše. Nebyl příliš zdravotně v pořádku, takže to je on. Trenér Jareš nepočítal s tím, že ho nasadí od úvodních minut. Vystřídá Jana Sukopárka. Teď už je to jasné. Dochází k tomu střídání v době, kdy nám běží už 55. minuta utkání tady. Trenér Janský dává pokyny Šuranskému a mezi tím vběhl na hrací plochu Pavel Karov. O přestávce jsem také mluvil s Josefem Vinšem a ten říkal, no alespoň Dukla pozná na vlastní kůži, jaké to je hrát proti slovácké Slávii. Mnozí nás podezřívali, že jsme to utkání vypustili, a teď je vidět, že to asi nebyla tak docela pravda. Tentokrát je Petr Ježek neobelstil Aleše Bažanta, ale dvěma brankami splnil více než na 100% svůj dnešní úkol kanonýra. Nový muž na hrací ploše Pavel Karok, Foldina, Bažant. Cel, Rada, Foldina, Korejčík, ale už Litoš, Šuranský a zbytečný faul Dušana Ficela. Tomu už hrozila žlutá karta v prvním poločase. Tentokrát ho nemine, ano, je to tak. 56. minuta, Dušan Ficel. Ještě jednou vidíte, nemám zase jiné slovo, jiný přívlastek, než naprosto zbytečný faul, protože míč už se sunul do zámezí. Žlutá karta pro Dušana Ficela a příležitost pro Melichárka. Lorenz s přehledem Bažan, Korejčík, bojovnost jihomoravských fotbalistů je neuvěřitelná a to nadšení pochopitelné. Ježek fauloval Korejčíka, Karoch, Foldina. Nepřesná přihrávka na Hapala. Domácí šetří čas. I takovou tvář může mít naše Kopaná. Je dobré, že můžete sledovat tento zápas prostřednictvím našich televizních kamer, protože si můžete udělat vlastní
úsudek a obrázek o tom, jaké to je, když v jednom utkání na sebe narazí celky ze soutěží, které jsou naprosto rozdílné kvalitou a výkonností a může z toho být nejen přitažlivý fotbal, ale i překvapivý výsledek. Litoš, postavení mimo hru, které signalizoval pomezní rozhodčí Adolf Růžička, civilním povoláním vedoucí hotelu Avion v Brně, rozhodčí první národní ligy. Zdá se, že nervozita Dukly přeci jenom narůstá. Kučera, Rollins, Jiří Němec, a zase možná trochu zbytečně soloval. Takhle Dukla obrané sestupení slovácké Slávy nepřekoná. Obecenstvo je neúnavné, vycítilo obrovskou šanci slovácké Slávě a žene psychicky kupředu své miláčky, kteří se jim odvděčují zatím snad 150% výkonem. Hapal. Korejčíkovi jesličky Rollinsovi Němec. Látal. Ale to bylo průhledné a signalizované z dálky, jak se snažil Látal obejít Kubu. Nakonec je z toho rohový kop. Pořadí desátý, který rozehraje Aleš Foldina. Jedna z opor vojáků z Julisky, i když dnes se mu také příliš nedaří. Němec. Hapal. Zdá se mi, že toto utkání v něčem připomíná souboj našich fotbalistů s Egyptem, ale pozor! Tam už se řítil Litoš, osamocen na Novákovu branku. V poslední chvíli zasáhl Dušan Ficel. Dukla má výhodu, ale tento druhý faul Litošův nalátala už rozhodčí Krondl odpískal. Necelá půl hodinka zbývá ještě Dukle na to, aby stáhla neuvěřitelný dvoubrankový náskok slovácké Slávie Uherské Hradiště ve finále českého poháru. Určitě slyšíte to pozbuzování. Němec. Kdyby měli všechny zápasy českého poháru takovouto atmosféru, byla by to velmi důstojná a kvalitní soutěž. Bažan. Korejčík. Vynikající fotbalová akce. Fantastická Korejčíková střela přímo z voleje a teď zbytečný faul téhož hráče na Jiřího Flašara. Dva kapitáni se střetli a podle mého názoru to bude žlutá karta pro Pavla Korejčíka. Zkušení hráči už ztrácejí nervy. A to do konce zápasu zbývá téměř 29 minut. Jiří Flašar tam leží, žlutá karta pro Pavla Korejčíka. Třetí fotbalista Dukly Praha je takto dnes v úvozovkách oceněn. No. Ještě jednou jste viděli tu nádhernou střelu Pavla Korejčíka, pak další pokus Radoslava Látala a poté už vyvezl Kuba. Ne, Flašar to byl samozřejmě. Míč a přišel ten zbytečný zákrok Pavla Korejčíka. Jiří Flašar, odchovanec slovácké Slávy, jeho tatínek hrával dlouhá léta v témže celku. Dnes výrazná opora a nevypadá to s ním dobře.
po Jiřím Kadlčkovi by to byl další hráč, který by musel opustit hřiště, další opora. Jsou tam v permanenci lékař s masérem slovácké Slávie. Šedesátá třetí minuta utkání, ve hře se už pokračuje a Jiří Flašar je na hrací ploše. Tak to nebylo tak vážné, i když on určitě vyhrál i s obrovským sebezapřením, protože pro drtivou většinu fotbalistů, snad s výjimkou Zdeňka Lorence, je toto životní zápas. Byl to faul Pavla Karocha na Zdeňka Lorence. Škoda, že se vkrádá nervozita na hrací plochu a přiostřují se jednotlivé souboje. Věřme, že utkání nevybočí z rámce, jaký bychom chtěli vidět, a že uvidíme ještě do konce zápasu pohledné fotbalové akce, ty především. Flašar to zkusil, no, snad ze 40 metrů. Karoch upadl sám, nikým neatakován, Bažan. To je neuvěřitelné. Tak káč úplně sám. Je to nefotbalová paralela, ale trochu mi to připomíná utkání polských a sovětských hokejistů na mistrovství světa před 14 lety v Katovicích, kde stejně jasný favorit Zborná prohrála s Poláky a ty hráli takhle nadšeně, neuvěřitelně obětavě a porazili Zbornou, tuším tenkrát 6-3. Přesně tak to vypadalo, Sověti tenkrát nevěřili vlastním očím, tak trochu mi tak připadá i pražská Dukla. Lorenz, obrovská šance, Zdeněk Lorenz. 65. minuta, mohlo být rozhodnuto, a vidíte Ladislava Jánského, rád bych teď znal jeho tep. A my se podíváme ještě jednou, ne, podívali jsme se, teď Zdeněk Lorenz se řítí sám na branku. Přestřel, co scházelo, teď vidíme v reálu jeho spoluhráče Petra Ješka. Karo. Kuba. Myslím si, že už netřeba zvýrazňovat přednosti slovácké Slávy. Je to patrné, viditelné, evidentní. A je to zápas, který se povede jednou za desetiletí, možná jednou za století takovému to mužstvu. Rollins. Lorenz a už Ficel. Těžko říci, zda máme jásat nad tím, jak skvěle dokáže zahrát celek třetí nejvyšší soutěže v Československu, anebo být smutný nad tím, jak vlastně vážný adept na reprezentaci v evropských pohárech dokáže takhle prohrávat. Tam zůstává ležet Pavel Korejčík, ve hře se zatím pokračuje. Paul Bažantův na takáče, ale Ginter Bitengo se jde podívat k Pavlu Korejčíkovi, cože se mu to přihodilo. Už tam přibíhají i lékař Zdeněk Kareš a masér Michal Střebovský.